Dámy a pánové, vítám vás u videa z herní série Fear 3. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Just like old times, brother. Crammed together with no privacy, wanting to rip each other's heads off. Rats in a cage. Mother is calling us to her side to witness the moment, to share in the power, and you want to stop her? We have more than one option here, you know. We have to think about things. As a family. I'm afraid of this. The energy surges are messing with the navigation systems. And pods are crashing everywhere. I'm gonna try and land you on the bridge to Port Authority. You're gonna have to do some walking. Sorry, it's the best I can do. This is our moment, brother. This is where we must stand together. If you stand against me, well... It's ugly business, killing a sibling, but you know all about that, don't you? Can you do it again? Brace for impact! This is not going to be a smooth ride. Že trefil most a nespadl do vody, zajímavé. That must have been quite painful, brother. Okay. Ještě, že mám kudličku. Kde máš nohy, panáčku? A jsou kousnuty. A počkej. Jo, Hodě. Tady je. Takže tam bude na konci, předpokládám, nějaká možnost výběru, jestli půjdem proti sobě nebo ne. Podle toho, co teďka prohlásil. Asi jo. Což je mi worst family, prostě. Viděli jste rychlá zbysel, zajisté všichni. Family prostě vítězí všude a vždy. Už svině. Já tě kousnout. Ale houby, mi to přišlaplo na ksicht pomaly, jak to běželo. Nebudeš si brát žádnou zbraň. Aha. Exit. It's only fucking way. Hej, co mi kážeš moje maso? Dá si aspoň tady vychopat? Ne. Pistole. Jako pistole vítězí, ale okej. Okay. Tak ať ten sama pas se dá. Nebudem čučkaři. Ne, voják. Tady je dotka whisky? dal bych si whisky, ale... Tak jednotka, není dvoječka. Jo. Wow. Dobře. OK. Dobře.
Šít, upadlo mi tělo. Asi tam stejně budu muset jít, co? Jo. Já tě viděl, ty noho jedna hnusná. Nemitá. A počkej. To je pěkně. Pomůžeme mu. Tak. A jo. Likviduj vrtulníka a odejdi s ním. Tak. Teď to bylo malé můj pak. No tak. Vetolou, zadní. By bolelo. Jak by to mohlo ducha bolet? Ty jsi, moje, jsi moje halucinace. To ani nejsi. Tak počítá pomáhám, když to nejsem. Bo jsi moje halucinace. A. Ah, hned bys to myslel, vidíš to. Stalo, stalo by se. Druhá strana, ok. Tak buď tudy, nebo druhou stranou. Nem to by. Je tam rozdíl. Asi to žádný. Žádné. Enemy spotted, bitch. Jíí, ty granáty. Je, počkej. Pistol stun mizí. Co zase hekáš, ženská? Jsi má jada today sex? Asi. Já mám jej štipu pomoc, neboj. Já tě zadím. Najmi si můj brate. To je otázka. Je tam, tam, nevím, já se podívám ještě nahoře, jestli je nějaký Luťan do, pokud ne, tak skutku, to bude dolů. Já nic nevidím to. A vzhledem k tomu, že tu je prdové větru, tak... No. A tady máš dobrou zbraň aspoň po mně. Čověče, ano. Jestli chceš. Chceš? O! Pecička, no a teď teda Geronimo. Au. S nábojama aspoň. Dostal jsem damage. Upsí. Najdi na vyšší poschodní mosto. To jste nám moc nevydržel. Už jdou zabít. Měl smůlu, měl jsem brokovnici. Hele, kol zminul. Au. Tam seš ty už. Tam byl čuník. A. On bych mohl chodit s baterkou, ať máš nějaký rozdíl, co? Nemusíš. Já to mám ten druhá hodně tmavý v tuhle. U sebe. Co mi tu líco za mršiny kolem hlavy? A snitch stitch. A našel jsem to. Já jsem řezník z povolání. Brokovnice mě ukájí. Takže já nemůžu posadit takhle. Tak to by byla docela sranda, no. Povýšení, no, okay. Almost halfway. Achievement, okay. Odemčen. Bys měl dostat potom taky asi, když je budeš brát ty těla. Hojně. Až za dlouho. Brokovnice must power. Au. To je moje prdel.
Ou! Moje tady jich je dost, no. A chlapec měl pravdu, že jsme vlezli do mraveniště. Můžu tam sem nějakou vojáka aspoň. Panenka. Běšenec. Máma, pozbírej panenky Almy, 5000 bodů. No jo, toto je dost. Moc nevydrží, ale brkovnice do nich je větší sranda, no. Už mi připomíná, když jsem hrál Metro. Vyleze člověk jednou na povrch a už tam má tady ty hajzliky. Takže mi jako říká, že bych to měl taky dokončit konečně. Jo, ale Metro jsou hodně dobrý, všechny díly. Zatím jediný jsem nehrál tu trojku, jedničku, dvojku jednou. Exodus? Kdysi dávno, Exodus ještě ne. To mě čeká jako mě, first try. Mně se líbily všechny děli. Když ale musím je dohrát, nejsi jedinej. Tak to ještě čeká Fear 1, 2 a plus jedničkové a dvojkové DLC. Tam je to moc velký psycho na mě. U té jedničky. Neboť pusy, jednička je pecková. Tam je výles z mostu. Není tam ještě nějaká mrtvolka? Nevím. Já se ještě podívám na druhou stranu. Se náhodou. Na mě to je moc velký psycho. Ne, není tu nic. Očividně. Tam jsme došli. Ale pro jistotu. Jednička je perfekt, sluchátka, hrát to v noci za tmy, bez světel, no. To bych pak ani nespal. Však, jak myslíš, že jsem to procházel? No. Ty ksidle. Voják, prosím. Hop. Alien Isolation Legacy. A někde to tam taky mám vzadu, no, nachystané, ale... Tomu než se dostanu. Babé flashbang. Dostal granát, dostal do hlavy. No, už přišel zmetek na to házet po mně granáty. A kraší ty. A jsem ve váku teď. Jasné. A tady se otevřely dveře. Takže super. Jo, sem se nedá jít. Aha. Kdo se schovává? Ha. My ne. Pojďte za mnou. O. Pojďte spíš za náma. Log bitches. Ještě někdo, kdo chce přijít do hlavu? A já má si průšičky tam. Aha, tam je robot. Kde je zas robot? Okej, okay, nechcipni. Au.
Au. V tvoji lorde, choď do řiti, sailore. Oh no no. To já si normálně dojdu snad pro toho robota. Pro toho mecha. No aha, nedojdu, on má štíty kolem sebe. Nějaké. To se budeme zabíjet až potom. Nebudeme zabíjet, to vypadá na oblek. Zase? Au, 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 au. Už vypadá, že mu dochází blesky. Bacha bouchne. Přišel o hlavu ve skoku, hajzl. Uj, tady byl. Bylo tady hodně. Toho však on nevyhazuje. Ale čím víc do něho sypeš, tím víc přestává být bleskový, až no, není, tak už ho sundáš rychle, takže fajn. Pod nějaký ukazatel. Oj. Ťuk, ťuk. Tududum, tum. A moc se mi tam jako nechce lézt za něm. Já to nemůžu použít. Do něho se leze ze zadu, no. To je velký mechroid. Navigation and weapon systems on master. Safety protocols disengage. You are now clear to engage all hostile targets. Tak lezte, pane. Au! Jau! Ty, co stojíš furt pode mnou? Já stojím za tebou. Počkej, tady je dobrá gana. Tu si vezmu místo brokovnice. Já musíš tu elektrickou? No. Tak, mazej do robota a jdem. Jo, už jdu, už jdu. Já přemýšlím, či se u něj zapínají ty rakety. Ah, to je hračka. Tady doma. Tady je další mech. Já vím, ale potřebuju tělo. Člověka. Buď rychlejší. Já jsem se dostačil, ale ty jsi mě zabil. Já nevěděl, že to je všechno. A. Já asi kdyby mi rozbili mecha, tak abych si vzal druhýho. To můžeme jít. Dál. Očividně. Doleva nebo doprava. No, nevím.
Tady máš člověka. A jo, běžím. Je zaměřen, lotknut. Jo, a trochu pomalejší. Hop. A zkusit toho mecha. Jestli ti to půjde. Za chvilu asi jo. Aha. Jsem šlápl na auto. Nevezme? Vezme. Jo. A pak že nevezme. Tak pojď. Neseš mi náhradu za to, když mě ho rozbijou. Vůbec. Když, jo, už se doplňuje. OK. Tak, jeden vrtulník na dva mechy. Jako jedno mecha by asi sundali. Ježí ženská, nehekej tam. Slyšíš? Už má zvy. On mi rozbije mecha. Musím ven. Oj. On by se měl snad dopravit. Jestli je to jak ve dvojce, tak on se opraví, akorát v něm nemůžu být. Jo. Jo, on má ještě štíty. Jak požádáš ty rakety? Čtverkou myši. A když máš štíty, tak... Se štítem nemůžu rakety, ale můžu kulomet. A, možná ani to ne. Jo, můžeš. Jo? Ale přeřívaj se rychleji. Mhm. Varování. 15 na robotově. Opace. Nejsou tady těla na... Nevím, já už vylezu, jak se já ztratím paktu. Dobrý, zůstaň. Já se jdu podívat. Právě. Dokud si v mechovi, tak asi to tělo drží. Jo, on drží právě, že? RPGčko. Asi díváme, jestli tu je nějaký tělo nebo ne, ale... Teď se nevypadá to. Cesta je ještě daleká. Ty dálnice se rozdělují. No sakra. Jako, kdybychom šli po té druhé, tak ona se rozděluje, no, ale... Jasně. Tady to vypadá v klidu a tím, že je tu mechová scéna... Tak asi by tady neměly být těla. No se počítá, že stejně máš mecha. Tak furt lepší to ještě projít. Jasně.
Říká se to, jak daleko až mám se vracet? Ne, není tam nic. A tady je něco bliká. Až to bude gala, že? No jistě to je RPGčko. Jo, je tu tělo, člověče. Je tady tělo. Jedno. Slyšel? Podívám do nastavení, ovládání, klávesnice, obrněnec. Já to mám na Gčku. Jo, ty to máš Gčko? Aha, jo, zpátky už nemůžu tam. No, nevadí. Jedno tělo jsem našel. Tak, jaké ty mám na Gčku? OK. Tak, já jsem to přebindoval očividně. Já jsem se nechal tak. My jsme nespíš nevěděli, že jestli vůbec to budu moc vlézt. No dle chatu ne. Reálně, očividně ano. Ahoj. Tak my si vždycky jak poradíme. Dobrý den. Brácho. Já by mi zajímalo, kam strčil ty nohy. Nebo jestli tam sedí na Turka. Nevím, protože a já jsem to mohl vlézt. Celý Já jsem si radši zapl štíty. Sorry hoši. Přehřívá se to asi na stejno. No, ty máš blbý, že v tom mechovi nemůžeš zůstat, no. Jakmile dojede do maxu. Vím. O, já musím vylézt. Hrozí selhání, musím ven. On se opraví a pak můžu i hned zpátky. Jakmile zmizne z modrá. Au, já ho mám. Tu, bráčka! Tak. Je to nějaký... O! No snad ano. Haló, tělo! Je tam, hnedka zatím. Jo, jdem. Hop. Aha, já to nevylezu, ale. Já to bez robota. Počkej, hele, já zkusím jednu věc. A on mě nepustí ven, když jsou tady na tom. Takže nevadí, neřeš. Bych řekl, zkus do něj vlézt, víš? Jako tak mi to napadlo. Takhle, jestli do něj vlezeš nebo ne. Jsem to chtěl natočit, že bys vlezl bokem lehce, ale... A pohodě. Já beru druhého. Jo, tu jsi. Teď mi to zakopatá, ale bez vojáčka. Mm.
to zkusím posunout, ale to nevím, jestli půjde čeče, ne. Pytel, no. No. S tím vojákem to nepřeskočíš. A počkej, tady dalšího bot. Tam si ti. Jo? Tak jo. To, to je pohoda. Tady pravo. Tak podsouváč to. Pane vojáčku, potřebuji vás. Chci to sklopit most. Pejde, je tu někdo. A jaká mi nech, prosím tě, jednoho? Jsem tam hodil bleskovi. I technicky si ho vem, no. Opakuj do mecha. Tam běžím. Páka. Čup. S Bohem a moste. No, vidíš to, vidíš to. Sniper tam je hnedka. Není. Uskapal, jo? Já, tak no. A v tom druhém si tuším už vysal, co tam leželo. Jo. Jo, tam se nedá dostat. No. OK. Skap. Víš tam jeden. Jo vím. A by si pro něho. Už nemá hlavu. samý raketomety. Jo, už mám si. Ne, kdyby z náhodou šel pěšo místo mechem. Očividně. Ahoj mechu. Mrtvola tam je byla? Ne, tam tom ne. Kašt, bus. Taky nic nevidět. Tu je celkově prd. Ok, ok, radši se ptám. Hele, šutí do mě.
Fakt si tak v tom klekne leda. Světlic. Mhm, no jistě. Světlice, že? Mhm. Ah, chtěl vlézt do mecha. A, nevlezlo. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a naviděnou u dalšího videa.